Milí přátelé, rád bych vás co nejneformálněji pozval na své čtení. Co budu číst, bude na mě. Co si z toho vy vemete, bude na vás. Co mě baví na autorských čteních, je to, jak se snoubí verbální prostředky komunikace s těmi mimoverbálními. A pak, když dojde na diskuzi a autor musí reagovat spontánně, častokrát improvizovat. Mám rád to spojení předpřipraveného s improvizací. Nejen v hudbě tohoto typu, kterou už léta poslouchám, ale i v reálném životě.